Kdo se může pochlubit, že jako trenér vedl náš národní tým ve finále mistrovství světa? Podle mě Karel Petrů 1934, Rudolf Vytlačil 1962 a Miroslav Soukup 2007. Byly to v úvozovkách jenom dvacítky. V úvozovkách, ale je to finále mistrovství světa. A Mirek teď 2 roky nikde netrénuje. To mi přijde úplně jako neuvěřitelný. No, vás nikdo nechce. Tak... No, možná chce hodně peněz, já ho trošku znám. Jo. Na Mosmanech v Bahrajnu. Nebo ne z Jihočech a Jihočeši jsou nálové. Ano, a byl v Bahrajnu, pozor. Jako no. No, byl v Bahrajnu ropa. Jo. Ano, je to složitý. Já jsem tady naposled působil v lize v roce 2012 v Budějovicích, kde jsem skončil ne úplně za optimálních okolností. Vlastně jste ukončil kariéru Tomáši Řepkovi třeba. Ano, kromě jiného. I Švancarovi tady ve Slovácku. A mě neukončil, já jsem měl dál. Akorát jsem mu nedal novou smlouvu. A potom jsem ještě působil krátce u reprezentační osmnáctky před odchodem do Jemenu, kde byl Shik Yangto a tyhle ty dneska vynikající hráči. No a vlastně od té doby na té scéně tady nejsem, takže asi není divu a možná nevím, jaká image se se mnou nese. To máme tady marketiáka, ten by mohl jako říct, jo, to je navíc, obrovská pardon, vizitka, ne? Jako takovýhle jméno tady máme. Já si neumím sám dát sobě smlouvu, já bych si rád někde tu smlouvu dal, ale nějak se mi to nedaří, jo. Jak to vnímáš tohle, že takhle jako trošku zapomenutý? Asi vysoká konkurence, asi stojatý vody možná, těžko říct, no, ale asi... A je to chyba, jako českýho fotbalu, že nevyužije takovéhle jméno? Mirek je v nejlepších letech, ne? Dá se to tak říct, pořád? No. Dá se to tak. Pokud se to tak dá nazvat, tak neřekl bych v nejlepších, ale... Je v letech. Že to jde v letech, no. Asi jako nějaký self-promo je potřeba, no. Je 3 roky od důchodu, to není tak hrozný, jako. Jestli jde o tu první nabídku, jej klidně dám do chaber, bez smlouvy sice, ale... Chybí mi image maker, jako, a potom spousta lidí neví úplně zásadní věc, jo, a to si myslím, že to hraje tu roli, proč jako mě opomíjejí. Já jsem se narodil stejný datum jako Karel Brückner. Ne teda rok, ano. Ale den i měsíc, 13. listopadu a Maria Rotrová. Ano. A Petr Uliční mě vždycky posílá k narozeninám, že já, Karel Brückner a Maria Rotrová jako tři legendy máme prostě stejně. Takže já to chci říct proto, že když jsem stejně jako Karel Brückner, a Maria je tam Rotrová. Určitý předpoklad, že bych ty úspěchy mohl mít, takže ty oddíly by se nemuseli za stolik bát. No. Já jenom doplním tu image trenérovi. Já jsem ještě myslel, že on je pořád zahraničí třeba, když jsem se měl. Já jsem nevěděl, že už 2 roky je bez okny, jo. Takže já jsem trenérem myslel, že furt trénujete. Takže pozor, teď v tiki-taka jste vidět, že... Teď jsme ho tady podle mě prodali. Tak, jako, jestli tohle se nepovede, tak už nikdy. To už je ta image fakt na hovno. To je ten marketing. Ano. Kde už jinde. Takže já děkuju. Další ukázky z show Tiki-taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.